Na širokých březích veliké řeky Nil se rozkládá veliká říše jménem Egypt. Té říši vládne král faraon. V té veliké říši u té veliké řeky, kde vládne král faraon, stojí také vězení. Královské vězení. A v tom vězení se ocitl i náš hrdina Josef. Josef je ve vězení, ale není tam jen tak někdo. Josef se stal po správci vězení nejdůležitějším člověkem. Byl tak šikovný, že mu svěřili úplně všecko. Dobré ráno, pánové, jak jste se vyspali? Svítal právě nový den. Přestože to v podzemním faraonově vězení skoro nebylo znát, Josef roznášel jídlo, trochu vody a chleba, víc toho nebylo, ale roznášel ho s rozjasněnou tváří, protože kdo ztratí odvahu, přišel o všecko. Spali jste dobře, pánové? Každého rána zamířil Josef nejprve k číšníkovi a k pekaři. Byly to důležité osoby u dvora. Museli schvalovat faraonovo jídlo a pití a dohlížet na to, jestli v něm není nějaký jed. Ale farao se domníval, že mu usilují o život a pro jistotu je dal posadit za mříže. Spalo se vám dobře, pánové? Číšník, podívejte se, jak se mu houpe pod krkem jeho kalich. A pekař, podívejte se, jaký pěkný rohlík má u pasu. Oba dva pánové vypadali, jako by oni o všechnu odvahu a odhodlání přišli. Ne, nespalo se jim dobře. Měli jsme každý sen, ale nemáme tušení, co ty sny znamenají, říkají Josefovi. Bůh to ví, co vaše sny znamenají, řekl jim Josef. Pomězte mi je, já mám sny rád, já snům rozumím. Samotnému se mě zdaly nějaké sny. První začal číšník. Mně se zdálo, že přede mnou stojí vinná réva a na té vinné révě rostly tři výhonky. Výhonky vypučely, rozkvetly a nesly zralé hrozny. Měl jsem v ruce faraonův pohár. Vymačkal jsem hrozny a pohár podal faraonovi. Josef se zamyslel. Povím ti, co ten sen znamená, řekl Josef. Tři výhonky, to jsou tři dny. Číšník nastražil uši. Věděl, že farao má za tři dny narozeniny. V ten den někteří vězni dostanou svobodu, jiní budou ale pověšeni. Není divu, že číšník a pekař tak neklidně spali. Ještě tři dny a farao tě propustí na svobodu. Staneš se opět královským číšníkem a budeš mu podávat pohár vína, řekl Josef natěšenému číšníkovi. A teď já, spustil ročkavě pekař. Zdáli se mi totiž, že nesu na hlavě tři koše s chlebem a pečivem nejvybranější pokrmy. Tu přiletěli ptáci a všechno snědli. Trošku se zaškobrtl pekař, kterému se právě tohleto zdálo. Povím ti, co ten sen znamená, řekl Josef. Obávám se, že pro tebe nemám ale dobrou zprávu. Ty tři koše, to jsou tři dny. Ještě tři dny a farao tě nechá pověsit. Pak přiletí ptáci a budou se živit masem z tvých kostí. To byl zlý sen. To byl zlý sen a pekař propukl v pláč. Po třech dnech slavil farao opravdu narozeniny. V paláci uspořádal hostinu. Brána vězení se za skřípěním otevřela. Dovnitř vnikl paprsek světla. V dálce zazněla hudba. Kdo si zavolal, že pekař a číšník mají předstoupit? Drž se, řekl Josef chudáku pekaři, protože nevěděl, co by mu jiného řekl. A číšníkovi řekl, mysli na mě. Nezapomeň na mě. Řekni faraonovi, že mě ukradli z kenánské země a že jsem neudělal nic špatného. Mysli na mě, jsem nevinný. Určitě nezapomenu, odpověděl číšník. Toho dne byl číšník zcela zproštěn obvinění a pekaře pověsili.
Číšník podával faraonovi pití, pekař poskytl ptákům potravu. Ať žije a skvétá farao, ať žije a skvétá farao, volali všichni. No tak, milé děti, co si myslíte? Vzpomene si ještě číšník na Josefa? Ztratí u faraona slovíčko? Propustí mistra snů? Toho kluka z Kenánu, který se tak poegyptštěl? A který nevinně sedí ve vězení? Kdo si myslí, že ano? Klidně zvedněte ruku. A kdo se bojí, že ne? Že číšník zapomene? Vy druzí, kteří si myslíte, že číšník zapomene, máte pravdu. Číšník zapomněl na Josefa. Tedy nezapomněl, ale příliš se bál Josefovo jméno zmínit. Faraonovi by se pak ještě třeba připomněla minulost, pomyslel si, a třeba by zas dostal strach, že ho chci otrávit. Radši budu držet jazyk za zuby. Ať si tam ten Josef klidně schnije. Zas tak dobrý vlastně nebyl. Jo, milé děti, takhle končí tenhle ten příběh, ten dnešní příběh. Uvidíme, jestli se Josef vůbec někdy dostane z vězení. Pak to zase příště. Mějte se dobře, ale věřte, že Hospodin na Josefa nezapomene. Jako na nás nezapomene. Tak ahoj, zase příště.